Jak všichni znáte, po Vánocích každý přibere 1-2 kila. Klid! Máme pro vás řešení. Rybí odtučňování. Za prvé, vezměte se elektrické úhoře a umrtvujte z místa, kde chcete ubrat. Za druhé, vezmete vy naši vycvičenou piranu, ta vám to vykouše bezbolestně. A za třetí, vezmete silikon a spravíte si to. Pokud zavoláte do půl hodiny a objednáte si náš rybí odtučňovač, získáte zdarma ještě jednu krabičku s silikonem. Volejte na číslo 736 604 777.